Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Zdeněk Chytra. A jenomže je problém. Pan Zdeněk Chytra jel z Německa a jel vlakem. A vlak se zastavil, protože nedostal elektriku do troleje, takže pan Zdeněk Chytra dorazil do Prahy pozdě. Teď si zajistil dopravu k nám sem do studia a doufám, že co nevidět dorazí. Takže zatím na něj budeme muset počkat, než přijede, tak si zatím budeme povídat spolu. Jestliže se v podstatě budeme bavit o všech problémech, které tady máme, tak já bych se vrátil, nevím, jestli se dostaneme k otázce Matea Salviniho a v otázce Itálie, ale řeknu to asi takhle. V Itálii došlo, a já jsem to předpovídal, přesně k tomu, co se stalo v 48. roce u nás. Matteo Salvini měl velké problémy se zrádcovskými pěti hvězdami, s koaličním partnerem, a rozhodl se to řešit razantně s tím, že vypověděl koaliční smlouvu, odešel z vlády a doufal, tak jak je to zvykem, že vláda padne a budou vypsány předčasné volby. Bohužel stalo se to, co se stalo v tom 48. roce. Globalisty řízení a Evropskou unii podporovaní ostatní poslanci, tak především premiér Conte a prezident Mattarella, tu demisi vlády neudělali. Udělali jenom to, že přijali demisi Matea Salviniho a vyšachovali ho. To znamená, že dneska tam má Itálie vládu pro evropskou, pro unijní, pro migrační, a Matteo Salvini bude mít velký problém, ale opravdu velký problém s tím, co se tam stane. A je to vidět už na prohlášení nové ministryně vnitra, jejíž jméno si zatím nepamatuju, protože jsem ji četl jenom jednou, která už prohlásila, že Itálie se vydala konečně na novou cestu, na cestu do Evropy. A co to znamená? Okamžitě, jakmile padla vláda, tedy včetně Matea Salviniho jako vicepremiéra a ministra vnitra, tak okamžitě se vyrojily lodě s migranty různých těch neziskovek a v současné době jich tam 10 čeká na to, až italská vláda a nová ministryně vnitra otevře přístavy. Já osobně se domnívám, že pokud bude Matteo Salvini čekat až na příští volby, tak bude mít potom už velmi stíženou situaci. Proč? Evropská komise, a bylo to řečeno i její předsedkyní Ursulou von der Leyen, Evropská komise bude usilovat o urychlení migračního nebo azylového řízení pro migranty tím, že jim bude urychleně dáváno po celé Evropské unii přechodný pobyt v těch státech Evropské unie a budou mít volební právo. A dopadne to přesně tak, jako to dopadlo ve Velké Británii. Tam, jak víte jistě, už ovládají muslimové nejenom hlavní město a největší město Londýn, ale ovládají už další velká města, Birmingham, Sheffield a další, a začínají ovládat i menší města a venkov. Je to tím, že klasická taktika islámu je ve třech fázích. První fáze je, pokud se tam dostanou, to znamená nelegální migrace, vzbudit mezi veřejností strach. Ten strach se vzbudí teroristickými činy a velkým množstvím obětí. Ta společnost, která se neumí bránit, protože žijeme opravdu s výjimkou války Jugoslávie v Evropě 70 let nebo 80 let míru,
tak ty lidé se neumí bránit. A druhá fáze těch muslimů spočívá v tom, že oni začínají se chovat jinak, začínají se chovat, ten strach tam musí být pořád, to znamená občas tam někoho ubodají, občas někoho hodějí pod vlak, nebo pod tramvaj, nebo tak dále, protože musí ta většinová společnost z nich mít strach. A takže oni začínají tu druhou fázi tím, že se začínají etablovat do těch společenských událostí oficiální cestou. Získají pobyty, mohou volit a začínají postupně těmi volbami ovládat tu zemi a města. Třetí fáze potom je, že se vyhlásí chalífát nad tou zemí, protože už budou ovládat většinu těch zemí, většinu těch měst, a pokud dostanou, a já se obávám, že dostanou volební právo i do parlamentů těch jednotlivých zemí z Evropské unie, takže v podstatě vyhlásí chalífát, vyhlásí právo šaria a z káfirů, tedy z nevěřících z evropských obyvatel si udělají své otroky. Takhle to je plánované, takhle to chodilo i v minulosti, v historii to chodilo jakoby běžně, je to jejich taktika a jak vidíme, taktika je to velmi, velmi účinná. Když si vemte, že třeba takové Turecko byla dřív křesťanská řecká Anatolie a tímto způsobem se z Turecka stala jeden z významných, velkých a silných islámských, čistě islámských států. Pakistán a vůbec v asijských státech, Indonésii, tam to bylo něco podobného. Pakistán, Afganistán, dneska jsou to muslimské země. Toto hrozí podle mého názoru i v té Evropě. A Itálie, jako třetí nejsilnější ekonomika a jeden z největších států Evropy, se Matteem Salviniem a Legou postavila proti tomuhle tomu svinstvu, které dělají ti muslimové na ovládnutí Evropy. No a jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že v podstatě byl odstaven. Co proti tomu dělat? Já už jsem to také říkal, znovu to opakuju. Nejsem příznivcem, a naši posluchači to jistě vědí, násilných akcí. V tomto případě, ale v případě Itálie, když máme rok po volbách a další tři roky by znamenaly tak masivní příliv migrantů, že by se tam v Itálii mohlo taky objevit i přes milion dalších migrantů, protože nedávno vyhrožoval Erdogan, že pustí, když nedostane to, co chce, takže pustí do Evropy 1,5 milionu imigrantů, které tam zadržuje na svém území. To je jedna věc. A druhá věc je, podle informací, které probleskovaly, tak v Africe je v pohybu na 10 milionů lidí, kteří by chtěli právě do Evropy, jako všichni, kteří sem už přišli. Je to způsobeno těmi náhončími těch neziskovek. Oni jim tam slibují, že nemusí nic dělat, dostanou peníze, dostanou bydlení, slibují ženy, protože tvrdí, že všechny ženy, které nejsou zahalené, tak jsou prostitutky. No a to pro ty lidi, kteří se jinak nemohou, ty obyčejní muslimové, dostat k manželkám, protože nemají na to, aby je zaplatili, no tak to je pro ně, pro ty mladé kluky, je to ohromné, ohromné lákadlo. A Evropa dělá ještě tu chybu, a je to úmysl na zničení Evropy, dělá tu chybu, že jim opravdu dá cpe peníze horem dolem. A je to postupné plíživé ovládání kontinentu. Vidíme to i u nás v České republice, když nás establishment v čele s Al-Hamajdou, který prohlásil v roce 2015, že islám je obohacením světa, chápete ten nesmysl, tak už jich tady máme tolik, že v každém větším městě se s nimi obyvatele setkávají a já dostávám, den co den dostávám od vás maily, kde popisujete, jak do těch různých větších měst se ti muslimové rozšiřují a černoši samozřejmě. Další věc, kterou musíme brát v potaz, je to,
že i ty černoši jsou především z té severní a subsaharské, to znamená před rovníkové Afriky, a ty země jsou z 90% islámské, už ovládnuté islámem, takže ti lidé mají to islámské myšlení. A je to to nebezpečí, které nám tady hrozí. A já už tady vidím, že už nám tady Zdeněk Jitra dorazil, tak já to jenom dořeknu, než se s ním přivítám. Já se osobně domnívám, a to jsem člověk, který nemá rád násilné řešení, že v té Itálii teď, pokud by se chtěli zachránit, tak musí udělat revoluci. Salvini musí udělat revoluci, protože pokud ji neudělá, tak a bude čekat na řádný termín voleb, tak už z Itálii nikdo nepomůže. Tak jako nepomůže třeba Švédsku. Já jsem třeba dneska četl záznam od švédské novinářky, nebo přípis od švédské novinářky, která popisovala to, co se děje ve Švédsku. Tam mají všechny ty muslimské a migrační bandy, protože tam jsou i černoši, tak mají zbraně. Evropanům zakazují držení i krátkých kulových zbraní, teda pistolí, revolverů, ale tyhle ti lidé mají kalašnikovy. A například ve Švédsku jsou oblasti okolo Malmé, Göteborgu, kde už vládnou tak, že se tam bojí jít i policie, a neustále přibývají útoky právě těmi kalašnikovy. A to je to zrůdnost v té Evropě, kdy nám zakazují i nože, ale tito migranti mají kalašnikovy. Já počítám s tím, že celý ten přípis od té švédské novinářky v pondělí na dopisy posluchačů přečtu, protože to je opravdu výživné psaní. Tak, dorazil Zdeněk Jitra. Zdeňku, vítej u nás. Měl jsi problémy, ahoj. No, ahoj, Vladimíre. Zdravím posluchače, omlouvám se za zpoždění a jsem rád, že jsem tady a že jsem dorazil. Tak, měl jsi nějaký problémy s vlakem, si psal? No jo, České dráhy, tak někdo se procházel po trati, kde jezdí rychlíky, jo, takže... Srazili ho? Ne, nesrazili, ono to bylo víc lidí, ale oni museli vypnout i prout v trolej, nevím teda proč, ale vypli kvůli tomu i prout v trolej, takže teda dusno i v trolej, takže jsme 3/4 hodiny stáli, no. Jasně. Zdeňku, já jsem teďka začal vyprávět o té Itálii, protože jsem neviděl. Ty máš na programu co dnes? Tak já bych určitě, pokud se bavíš o politických věcech nebo o politické situaci, jako obvykle, tak já můžu navázat na to politickou situaci. My tam měli zemské volby v Sasku a samozřejmě tam to nad očekávání, musím teda, dopadlo pro AFD dobře, protože na dvou zemí skončila na druhém místě. A to i přes neuvěřitelnou vlastně antikampaň, kterou proti něm vedli mainstreamový a veřejnoprávní. Takže teďkon je to taková vlastně, jako řekněme, čára přes rozpočet těm tradičním stranám, které tam byly. V Braniborsku je to o to významnější, že tam několik, já teďkon nevím kolik, jestli 20 let nebo kolik, nějak neblafo, ale hodně let, vlastně vládla SPD německá. To je sociální demokraté. Tak. A najednou vlastně tý nejvíc sebrali hlasy AFD očekávání. No ale samozřejmě máme tady stejný problém jako v Itálii, a to ten, že s nima nic. Já na rozdíl od tebe, Zdeňku, jsem tady už prohlásil, když jsem si dozvěděl výsledky voleb, takže jsem byl poněkud zklamaný a hlavně z té části tedy toho Saska, kde je nejsilnější odpor proti migraci, kde jsem počítal, že o Braniborsku tam to je v pořádku, ale o Sasku jsem počítal, že AFD vyhraje. Já jsem si to myslel taky. Bohužel CDU Angely Merklové tam ty volby vyhrálo, sice ne o moc, ale přece jenom vyhrálo. Prosím tebe, jak je to možné, že i v zemi, která uvažovala dokonce o odtržení východního Německa zpátky od Spolkové republiky, takže i tam vyhrála strana Merklové, která ničí
která doslova ničí Německo. Tak tady o tom můžeme jenom spekulovat, jo. Ale, no jistě. Ale já bych to přirovnal jako třeba situaci, já bych mohl položit otázku, proč u nás třeba SPD, naše SPD, taky nedostala víc hlasů nebo nevyhrála volby, protože ty lidi jsou prostě zmanipulovaný. A tady si člověk musí uvědomit jednu věc. Ta mediální masáž je v tom Německu ještě o to výraznější a o to vlastně víc jako účinkuje na ty lidi, že oni do toho furt cpou, že jo, syndrom viny. Ale ten syndrom viny, ano, ano. Oni přímo říkají, a to se mi zdá naprosto nesmyslný, oni přímo říkají, že národní socialismus, jo, přitom AfD vůbec žádnou národně socialistickou politiku v programu nemá, ani po ekonomické stránce. Ty tam mají naopak jako hodně, jak bych to řekl, až takovej ten čistý kapitalismus vysloveně, ale ne pro banky a pro ne pro korporátní pachismus. Tak, tak, přesně tak. No, takže to, jako na tuhle tu otázku odpovědět je, Vladimíre, docela dost složitý, ale v podstatě i zároveň jednoduchý, protože ty lidi jsou prostě... Většina v Německu to je tak, že hodně lidí se vždycky rozhoduje, jestli CDU anebo AfD. Protože hodně lidí si pamatuje CDU ještě z 90. let, která měla naprosto stejný program, jako má dneska AfD. Vlastně AfD, když se to tak vezme, tak neudělalo nic jiného, než skopírovalo 20 let starý program CDU. Než se otočili, samozřejmě. A hodně lidí se právě rozmýšlí, jenomže ten strašák vlastně toho nálepkování těch lidí je tam tak vysoký a tak veliký. A když se ty lidi dozvídají z těch médií, že tady se zaútočilo na lidi sympatizující s AfD, tady na poslance od AfD byl další útok a tak dále, tak ty lidi mají i nějaký určitý strach, že jo? Ono to je ještě, Zdenku, trošičku mentalitou národa. Každý národ má svoji určitou mentalitu charakteristickou pro ten který národ. Například Francouzi jsou a Italové, ty jsou, řekl bych, živelnější, odvážnější, když to Němci od postaletí jsou vychovávání drillem k poslušnosti. Ano. Protože já když jsem četl třeba psychologické důvody vzniku nacismu a vzniku hitlerismu, tak tam tvrdili ty psychologové nebo ti lidi, co se tím zabývali, že tam byly dva aspekty, které jsou úplně stejné jako dnes. Za prvé, byla tam za Výmarské republiky, tam byla velká krize světová, že jo? Takže tam byla velká inflace, žil jsem špatně. Hitler slíbil prosperitu. To je jeden aspekt. A druhý aspekt. On ji opravdu splnil. A potom ti lidé věděli, že půjde do války. On se tím netajil. A přesto tou mentalitou se proti tomu nepostavili a taky jich potom díky tomu šílený množství bylo zabito. Nicméně, teď, když jsem četl naposledy knihu Norimberský deník, Zdenku, tak tam to prohlásil v 46. roce, to znamená těsně před popravou těch vážných zločinců, to tam prohlásil jeden německý novinář. Němci jsou národem, který, když bude vítěz říkat, nacismus byl špatný, tak řeknou, ano, byl špatný. Když řeknou někdo jiný, nacismus byl dobrý, Němci řeknou, ano, byl dobrý. Protože oni v sobě nemají zakódováno, třeba jako Slovani, nebo jako jižní národy, nemají v sobě zakódovaný vzdor. Není to tím? Ano, naprosto s tebou souhlasím. To je velice důležitý aspekt, o kterém ty mluvíš. A v podstatě, když to řekneme srozumitelně pro posluchače, tak Němci jsou národ, který žije na předpis. Jo, ty prostě, co mají předepsáno, to dělají. A oni se neptají. Oni neřeší, proč to tak je.
Oni prostě, co se předepíše, to se udělá. For shrift, tak. A tohle to tam hraje obrovskou roli. To je právě třeba obrovský rozdíl mezi mentalitou naší a jejima, jo. Protože oni takovýto vlastní uvažování jako moc nemá. Já bych skoro spíš řekl teda, že vůbec. Ale pozor, tady je zase rozdíl západ-východ, jo? Ano. Protože ty východňáři, oni se za, vlastně když tam měli, že jo, Honeckera a to, tak oni se naučili trošičku sami, protože oni museli, tak jako my, tak museli být trošičku kreativní, jo, myšlenkově. A oni se to naučili, ale ten západ, ten je ztracený. To je něco strašného. Výjimky tam jsou, ale většinově ten západ je teda... Ještě jedna taková drzá poznámka. Ano. On ten Vesis, ten východ toho Německa, on je hodně namíchaný slovanskou krví. Lužický Srbové, byli tam Kašubové polský do toho. Pola, ano, hodně. Je tam Poláci jiných, teda jako rodů. Takže oni tam trošičku mají ten vzdor, ale hlavně, co si řekl velice dobře, oni byli naučení neposlouchat vrchnost za toho socialismu. Když to ty západní Němci se měli dobře a tak to, tak poslouchají. Je to asi, máš pravdu, je to asi trošičku jiný rozdíl. A právě proto jsem byl zaražen, že i v tom Sasku, kde já jsem osobně věřil tomu, že tam AFD vyhraje, protože říkal jsem si, kdyby v jedné spolkové zemi vyhrálo AFD, tak by to byla pro ty ostatní bomba. To by byla. Bohužel CDU Angely Merkelové to vyhrálo. Já ti tady dám a posluchačům jeden takovej úplně bizarní případ z Německa. Jo? My se tady bavíme teď o těch zemích spolkových, východních, kde ten potenciál to AFD má. Ale nejhůř vůbec, co se týče vlastně dopadu té migrace od toho roku 2015, ať už se jedná o počty kriminálních případů, teda o kriminalitu jako takovou, o výdaje na ty migranty, o počet migrantů, tak nejvíc zasaženou zemí teď mi to vypadlo. Severní... Porýní Vestfálsko, ano. NRV. A tam jako AFD skoro vůbec neboduje. Skoro vůbec. A tam jako naopak vítězí takové strany, jako jsou Zelení, Die Grüne, ja? Jako jsou právě CDU, SPD. A tady na této vlastně spolkové zemi my vidíme, jak už jsou tam úplně ty lidi zdegenerovaný. Oni opravdu, a to není nejbohatší země, jo, spolková. Já si myslím, že nejbohatší země je Bavorsko. No, ano. Ano, nejbohatší země je Bavorsko a to severní Porýní Vestfálsko je taky bohatý, ale... Alsasku možná. Ale, jako říkám, tam to, oni to odnesli nejvíc. Každý zprávy, protože já ty zprávy, vlastně, co se dělo v Německu, dělám od roku 2015 a to bylo opravdu každá druhá zpráva, co byla, tak byla právě tady z této spolkové země. A byly volby a... Oni jsou totálně zblblí. Ono se to dá poznat na tu mentalitu německou, když se pozoruje, jak se chovají lidé v různých situacích, taky běžný. Ano. Já když jsem byl v Německu, tak jsem šel v Mnichově, to bylo, tak jsem šel na přechod na silnici, ale bylo to v tom té zahradní oblasti, tam jak jsou ty zahrádky a takový ten klidový, jo? A kde nebyla velká dopravní žádná špička, nic, a byly tam semafory na chodník, a tak nás tam čekala tam skupinka lidí na tu zelenou, ona nepadala, auta žádný nejezdili, tak jsem se sebral a šel jsem po tom přechodě na druhou stranu. Spolu se mnou šlo asi 5-6 lidí a ti zbylí zůstali čekat a čekali na tu zelenou. A když jsme přišli na druhou stranu, tak já jsem se těch lidí německy ptal, jak to, že čekali na zelenou, a oni mi nerozuměli, protože to byli Francouzi. Jasně, no. Ti Němci čekali disciplinovaně na prázdné silnici,
Ano. Až padne zelená. Protože to je to předpis. Protože ano. Je to předpis. Takže a oni tam se jim do hlavy cpe, že migrace je v pořádku a já nevím, humanita. Samozřejmě. No, tak tomu věří. Ano, ano. A oni nepřemýšlí už, jestli je to v pořádku, nebo, není, nebo jak, jaký to má dopady, na koho to má dopady. Jim je to jedno. Za prvé a za druhý, já jsem teďka, teď se vrátím sem do Čech, já jsem, představ si, četl od pana Pátera Halíka, jsou jisté církevní kruhy, třeba pan monsignor Piťha, profesor, který tvrdí, že Halík je pseudokněz, protože on nemá nikde dohledatelný vysvěcení. On nejdřív říká, že to bylo v Německu, tam se to nějaké té diecezi, tam se to nedohledalo, pak v Polsku tam se to taky nedohledalo. Tak tento Halík prohlásil, že islám je přínosem pro Evropu a že si Evropani budou muset zvyknout na občasné vraždy a násilnosti. Umíš si představit, že toto říká člověk, který o sobě tvrdí, že je katolickým knězem? Křesťanským? Tomu se dá asi jenom těžko věřit. Já to tady mám na počítači schválně. Já věřím, že tohle to řekl, protože já pana Halíka takhle mediálně jako znám, takže mám na něj svůj názor, takže je mi to jasný, ale jako kněz by tohle to neměl vůbec vypouštět jako asi z úst, jo. Ale dobře, že narážíš, Vladimíre, na církev, protože já jsem si všiml jedný takový zajímavý ještě paralely. Ona, ta církev, totiž to je prolezlá taky těma liberálníma pokrokářema, když je tak nazvu. A evangelická církev v Německu, tak ta už je úplně vlastně, to už není ani, jako tam už s tím křesťanstvím a s tím, jako tam už nemají jako nic moc společného. Oni už vysloveně, oni vlastně, jako z mýho pohledu, oni zradili nejenom církev, ale oni zradili tu víru jako takovou. Jako takovou, ano, ano. A já ti jenom uvedu příklad. Tenhle ten rok, když byly ty prajdy, ty duhoví v Německu, tak i na evangelických kostelech visely duhoví vlajky. Jako já jsem tohleto, když jsem viděl... Das ist nicht möglich. Das ist möglich leider in Deutschland ganz normal schon. Jo, je to bohužel teda tak a můžu ti potom ukázat fotografii. Já ti věřím. Jo, já když jsem to viděl, tak mě úplně polil pot, protože tady je evidentní, že oni chtějí opravdu ty rozdíly v té společnosti vymazat na všech stupních. No, jo. No, no, no. Ale proč o tom mluvím? Protože jsem si všiml, že i evangelická církev naše, česká, se připojila k Prague Pride tady nevím. U nás. No tak oni to neudělali oficiálně, ale někde jsem načetl jejich vyjádření, že jako podporou i manželství pro všechny, jo. Což je teda něco naprosto pro mě nepřijatelného, když tohle to řekne prostě církev. A je vidět, že ta... Křesťanská církev, ano, protože islám ano. Je taky církev, že? No, tak samozřejmě. Ale tady je vidět, jak právě ta progrese prostupuje i tou církví. A jim se samozřejmě, oni by nejradši zničili... Já jsem, teda to je můj takovej dojem, ale já jsem o tom přesvědčený. Oni by nejradši zničili vlastně i ty hodnoty, nebo vůbec jako takovou tu římskokatolickou církev. My máme, já když jsem mluvil s jedním taky z našich biskupů, teď si nespomenu, jak se jmenuje, to nevadí, tak on mi říkal, že právě naše církev je taky jako rozdělená, a je rozdělená na v podstatě na dvě, řekněme, on to přirovná jako k totožným půlkám, jo, že jedna půlka prostě chce to zachovat ty hodnoty tradiční a všechno tak, jak to prostě náleží, tak, jak to je, a ta druhá chce ten liberální pokrok, chce tam do toho prostě ty liberální prvky, a to je právě to křídlo toho Halíka a těhle z těch. Já bych jenom k tomu dodal ještě jednu věc. V roce 2013 bylo sepsáno Štrasburské memorandum, to když byl předsedou Evropské komise ještě Holanďan van Rompuy,
A tam se sešli ve Štrasburku právě zástupce, první náměstek papeže Františka a první náměstek patriarchy Kirila, moskevského patriarchátu. A sešli se tam další špičky evropské a byli tam zástupci OSN. A z toho vzniklo Štrasburské memorandum. V tom Štrasburském memorandu se uvádí, že během času byly tam i časové disperze, tak že se musí církve sjednotit, všechny církve, od křesťanů počínaje přes islám až po buddhisty, šintoisty a já nevím, taoisty a tyhle ty, do jedné všeobjímající církve, která by neměla svého duchovního vůdce, jako je třeba nějaký Dalaj Lama, nebo jako je papež, nebo patriarcha, a, nebo jako je ajatolách u islámu, ale že by byli pod patronací OSN. To znamená, že oni by vyznávali jednu víru a měli by kostely, které by byly mnoha multicirkevní, bez označení. To znamená, že kdyby tam nebyly půl měsíce, nebyly by tam znaky toho šivy nějakého nebo křesťanský kříže. A toto a další, tam se třeba hovořilo o inkluzi, o manželství pro všechny. Ono to tehdy bylo bráno veřejnosti, o to bylo tajné. Ale dostalo se to ke mně přes byzantský patriarchát, jako církevní biskupové, ty tam. A lidi, když jsem to četl, tak tomu nevěřili. Do dneška to je nejvíc poslouchaný pořád. A už mi to píšou taky, ono se to naplňuje, Zinku. Tak já tím tohle z toho si můžu jednou poznámku. Oni ty pokusy udělat takový multikulturní chrámy nebo kostely v Německu byly od toho roku 2015, bylo několik. A já si bohužel teda nepamatuju, jaký to bylo už město, jestli Erfurt, ale nejsem si úplně jistý, tak tam právě rekonstruovali jeden římskokatolický chrám, přestavovali ho a mělo z toho vzniknout právě takový církevně Oni tomu říkají multikulturní ano. Nebo multicírkevní chrám boží. Ano, multicírkevní a měl být jak pro vlastně islám, tak i pro křesťany. Tak. A víš, jak to dopadlo? Nevím. Já nevím, v jakém městě už to bylo, ale vím, jak to dopadlo. Tak já ti povím, jak to dopadlo. Tak na projekt se vydali státní peníze. Ano. Tu rekonstrukci tehdy zaštiťovala nějaký islámský spolek. No a islámský placený od Saudu, tak, samozřejmě. No plus ze státního rozpočtu, ano. Dotovaný tučně. No a udělali si z toho regulární mešitu a řekli, že žádný multikulty nebude, že je to jenom pro muslimy. Tak. Nazdar bazar. A to je přesně to, co jsem tady říkal předtím, že takhle postupují, to je ta druhá fáze ovládnutí společenství, ano. Nebo společnosti. Ale vrátíme se do České republiky, Zdenku. Ano. A na tvoji parketu, prosím. Tady. Ano. Já jsem prohlásil, když tady začaly být ty hrátky s tím sochou Koněva, tak jsem prohlásil, že to je úmyslně od toho starosty Topáckého, starosty Ondřeje Koláře, vyprovokovaný čin, který měl zakrýt jedno velké nebezpečí. Všichni se toho chytli. Spousta lidí se na tom chtělo zviditelnit, jo? Co si budeme povídat. Zviditelnovali se na to lidi, kteří už jsou třeba Jana Wolfová a česká suverenita, která je už naprosto odepsaná. Vystupovali tam různí řečníci a já nevím, co ještě. Ale já jsem prohlásil, že to je jenom humbuk kvůli velmi důležité věci. Zdenku, kvůli Istanbulské smlouvě. 10. září se má projednávat ve sněmovně Istanbulská smlouva. Yes. A podívej se. O tom jsme jediný médium, které o tom hovoří. V mainstreamu, v ostatní alternativě, se o tom nikdo ani nezmínil, protože to nikdo ani netušil. On to ani nikdo neví, Vladimíre, protože já jsem se dneska na to ptal. A na programu prý Istanbulská úmluva vůbec na září nikde není napsaná. To je odpověď, která jsem donesla mně.
Jo, mě se na to lidi taky ptali, tak já jsem právě musel se dotázat. Ano. Ale prý se to projednávat nemá, nebo respektive není to prý na plánu teďko na toho 10. září. Ani na vládě, ani na sněmovně. Jo, takže, se prázdninama to tam bylo uvedeno. Ale pokud to tam, ale ono totiž je to tak, to mi ještě bylo taky vysvětleno, že ono se to vždycky někde napíše, pak to zmizí, přesune se to jinam, kde se to napíše a takhle ono to jako může pochodovat. Jo. Jo, a ono se to jako ztratí. A pak najednou prostě se to ukáže těsně předtím, než... Jo, ale říkám, to jsou zprostředkované informace, které já mám, ale opravdu jsem se ptal na to dneska 5 lidí, taky přímo ze sněmovny a nikdo mi na to nedokázal dát relevantní odpověď. Ale jako já neříkám, že to nebude. Jo, já jenom říkám, že to zatím prostě nemůžu není 100%. Tak je, legislativní ta je zvyklost, že před každou začátkem každé schůze, která začíná z poslanecká schůze, začíná v úterý. Já se omlouvám. Takže se hlasuje o programu té schůze. A tam ty jednotlivé frakce, poslanci, kluby dávají návrhy na změny, doplnění, vynětí, zkrátka na změny v programu. Nikde není vyloučeno, že to tam někdo může z toho demobloku nebo z kohokoliv říct jako bod, který nebyl původně v programu. A bude záležet na sněmovně, jestli to odhlasuje nebo ne. Nicméně, když já jsem se ptal poslanců SPD, tak ty jsou na to připraveni. Tak to je dobře. Ty budou bojovat proti Slavnické smlouvě, ale možná i... No uvidím, jak to dopadne. Já bych si přál, aby se to neprojednávalo. Taky jsem slyšel názor, a to mi řekl dokonce Jirka Kobza, poslanec SPD, že on se osobně domnívá, že se letos Istanbulská smlouva projednávat nebude, protože se neví, jak by se mělo ANO zachovat. Ano. Jo, takže se to zatím, Babiš to tam nedá, a když jsem se toho, bylo to soukromně, nebylo to v rádiu, když jsem se Jirky ptal, tak on říkal, no to je proto, že Zeman, prezident Zeman dal jasně najevo, že veškerý ty relevantní záležitosti máme už stejně na ochranu žen, na tohohle toho domácího násilí a tak dále, dětí, máme zakotveny v našem právním řádu. Ano. A že je tedy zbytečný přijímat další nějakou úmluvu. Ano. Není Zdenku i toto možnost, že by se to nakonec opravdu neprojednávalo? Je to úplně nejpravděpodobnější scénář, protože tam hraje právě velkou roli, jak jsi říkal, ANO. ANO je ANO, tam v té straně jsou některý pro, některý proti, ale tam to nehraje roli, protože tam je vždycky nejdůležitější to, co řekne ten nejvyšší, to znamená pan Babiš. No a pan Babiš se do tohohle z toho rozhodně pouštět nechce, protože je to pro něj horkej brambor, a tedy lidově řečeno, on teda samozřejmě to slíbil, český ženský lobby, ty naší úplně nejhorší feministicko-genderistický neziskovce, co vůbec tady máme, která je prolezlá snad ve všech vládních výborech, tak těm to sice slíbil, ale ono už je to nějaký pátek a teďkon byl premiér Babiš v Maďarsku, měl tam projev, to jsem se dozvěděl, prosím pěkně, 5 minut předtím, než jsem přijel. Já jsem se to nedověděl, než mi to řekl, jsem nevěděl. On tam měl projev a v tom projevu hovořil prý velice pozitivně a velice se tam zastával tradičních rodin. Jo, takže já si myslím, že spíš on bude cílit na tuto skupinu voličů. A já se taky domnívám, že jak Istanbulská úmluva, tak manželství pro všechny tenhle ten rok taky projednávaný nebudou. Nicméně je to jenom můj odhad. Ano, protože, jak jsem říkal, tak ty neziskové organizace jsou jimi prolezlí úplně snad všechny ty vládní výbory,
ty, co připravují tu legislativu, no, kterou poslanci jenom podepisujou. A ta lobby, ten nátlak je tak silný. Oni mají neuvěřitelné peníze, oni mají neuvěřitelné sítě lidí na to. Oni mají média, že, co si budeme povídat. A jako tam člověk nikdy u nich neví, kam až oni jsou schopni zajít, jak až daleko. Každopádně, když to budu hodnotit podle té politické situace u nás a podle postavení nebo postoje, řekněme, nebo chování premiéra Babiše, tak tady se přikláním k tomu názoru, že Istanbulská úmluva a manželství pro všechny se prostě tenhle ten rok vůbec se tím nikdo zabývat nebude. Na druhou stranu tady k tomu musím říct, že já bych byl právě spíš radši, kdyby se to projednávalo, kdyby se to zamítlo a kdyby to spadlo pod stůl. Ano. Protože nálada na veřejnosti už je taková, že lidi už k tomu mají velkou nedůvěru. Páč už kolem toho byl pěkně velký humbuk. A korunu Istanbulské úmluvě nasadila teďko nedávno paní Válková, když prohlásila, že teda nechá vyškrtnout nebo přeložit do srozumitelného jazyka slovo gender. No tak to úplně, tím to úplně pořbila, protože ona to znedůvěryhodnila celý. Ano. Jo, což samozřejmě, ale zase jako nám nahrává, jo, když to tak řeknu. A stejně tak manželství pro všechny, oni tyhle ty dvě věci totiž spolu velmi úzce souvisejí. Jo. Já jenom řeknu, že nezisková organizace Česká ženská lobby, tak nezisková organizace Jsme fair, mají stejný donátory, to znamená ti, kteří jim posílají dotace. Jsou to norský fondy, ano. Jsou to dotace z Evropské unie a je to Sorosova Open Society Foundation. Plus Česká ženská lobby tím, že sdružuje, a už jsme toto říkali minule, bohužel i některý teda dobrý menší neziskovky, ale sdružuje jich dohromady asi 38, abych nekecal, tak oni samozřejmě pobírají ještě i státní dotace. No a to díky tomu, že mají právě ty svoje vedení roztrkané po různých těch vládních výborech. Ale nejenom mezi těmi volenými zástupci. Ne. To mají především mezi úředníky. Ano. A jak známo, kdo zná trochu politiku, tak ví, že veškeré materiály připravují úředníci, ano, a ty politici, ono to ani není v lidských silách, aby rozuměli naprosto všem těm, ne, to nejde, těm připravovaným paragrafům, zákonům a jáným opatřením. Takže jak to ti úředníci šikovně umějí udělat, tak tam právě jsou ty prsty dlouhý a ty nitky natažený a tím se to... Ale ještě jedna věc, se tě chci zeptat, to váhání Babiše. Andrej Babiš, podle mého názoru, si nemůže rozházet vztah s Milošem Zemanem, protože tandem Babiš-Zeman je hráz proti demobloku, milionu chvílek a podobným nesmyslnostem, které chtějí zrušit legální a legitimní výsledky voleb, ale ještě z druhého případu. O tom se budeme bavit, co říká ten vrchní zástupce Šaroch, státní, zrušil stíhání Andreje Babiše v otázce Čapího hnízda. Po 4 letech zjistil si, že nemá co zažalovat a okamžitě se toho ujal hlavní zástupce státní Zeman, Pavel Zeman, myslím. Pavel, ano. Jak se jmenuje po vesecky, jak tam je ta černovlasá ženská, která dostala tu nejvyšší funkci za nejvyšší státní zástupkyně potom, jak zlikvidovala Ráta. Teď mi to vypadlo to jméno, taková Bradáčová. Jo, tadlecta. Bradáčová. Tak oni už se vyjádřili, že to odložení tím Šarochem, tím zástupcem státním, není konečné. A že docela konečně může být ústavní soud. A jak známe, Rychlecký je
člověk, který už tam nemá co dělat, který si hraje na další mocenskou sílu. A teď se dostanu konečně k tomu meritu věci. Kdyby se přece jenom nějakými justičními mafiánskými čachry dostalo to na stůl a zmanipulovaný soud by odsoudil Andrej Babiše, tak podle české legislativy odsouzený poslanec nebo premiér ztrácí mandát. A Babiš si nemůže rozházet Miloše Zemana, protože kdyby tomu došlo, tak Miloš Zeman, a já jsem o tom přesvědčený, a ptám se na tvůj názor, by mu mohl dát milost. A tím pádem veškeré soudy jsou zastavené, veškeré podezření a já nevím všechno je pryč a je čistý jak slovo Boží. Není to možná tím, proč váhá s tím manželství pro všechny a s Istanbulskou smlouvou, když ví, že Zeman tomu není nakloněn příliš? Je to možný. Je to spekulace. Já akorát nevím, jestli může, nebo jestli se kdy stalo, že by prezident dal milost někomu, když je jenom obviněný, jestli se ta milost nedává, až když je odsouzený. Je tady už precedens. Jistě si vzpomínáš na obvinění Karly Chadimové, ano, která tam podvodně dávala žádost o několik domů na Malé straně. A přišlo to k soudu a ještě než se to zašlo projednávat, to znamená, že ještě než byla soudně projednáván, tak Havel jí dal milost a soudní řízení se zastavilo. Takže to lze. Tak v tom případě by to mohlo být naprosto relevantní. Přesně, jo? Že jo? Mohlo být, no. Tak a teď se vrátíme k tomu Koněvovi. Tak, dobře. Povídej, co si to o tom myslíš ty. Já jsem z toho, abych se ti přiznal, já jsem z toho špatnej, protože já to vidím jenom jako snahu o zviditelnění se několika lidí. Je to podle mého názoru bouře ve sklenici vody. Mně osobně by bylo úplně jedno, jestli tam nějaká socha stojí nebo nestojí. Na druhou stranu, 30 let po převratu, usilovat o sudání sochy maršála, který prokazatelně osvobodil Prahu, když byla postavená ta socha v 85., tak v 81. Myslím, že v 81. Já jsem 85. Ale to je jedno. To je jedno. V 80. letech. Tak to považuji za nesmysl. Jak vidíš celý ten humbuk ty? Tak já samozřejmě to považuji za nesmysl taky. Ale možná trošku z jiného pohledu než Vladimír ty. Protože u téhle vlastně sochy to není poprvé, co jí takzvaní samozvaní vandalové poničili. Nebo ne poničili, ale řekněme znečistili. Jo, to už tady bylo před 5 lety, to už tady bylo dřív. A já jsem přesvědčený naprosto skálopevně o tom, že tyhle ty akty, kdy někdo vezme barvu nebo cokoliv a jde a poničí ten takovýhle památník ruskej, tak to není nic jiného, než jenom součást posílení protiruských nálad. Taková ta nesmyslná propaganda, součást toho mainstreamu, který se snaží vyvolávat vlastně nenávist vůči Rusku. A já jsem o tom přesvědčený z toho důvodu, že když jsem byl vlastně na, jak se to jmenuje, když jsem byl na, pardon, já si musím vzpomenout. No, když přijeli vlci a byli jsme na Olšanech, no. Tak tam vlastně, byla, řekněme, taky takováhle podobná, jako ne podobná, ale prostě byli tam tihleti provokatéři, kteří se snažili tam obřím transparentem nějaký takovýhle věci. A tohleto je podle mě plánovaná, připravovaná a právě těch posledních pár let prováděná akce, která má vyvolat ve veřejnosti
vlastně ten dojem, že Rusové jsou opravdu zlí, že opravdu oni, že Putin může za všechny problémy a že ten Západ je nejlepší a prostě takový to obligátní, co tady v podstatě se dozvídáváme neustále z toho mainstreamu nebo z těch veřejnoprávních médií. A samozřejmě, že ten humbuk, o kterém ty mluvíš, že byl jako zbytečný a že byl to, tak samozřejmě byl. Ale vždycky, ale ono se to skládá. Ono tady přece jenom u nás v republice, a nejenom u nás, ono je to i hodně v Německu, jenomže tam si nedovolej to, co si dovolej tady, tak tady pořád ty lidi v sobě ještě mají nějaký ty poznatky o té historii a nějakým způsobem prostě jsou ještě, řekněme, citliví na to, když se někdo snaží překrucovat tu historii taková, jaká byla. A abych to jenom neprodlužoval zbytečně, tak teďkon, v tomhle tom momentě, tady opravdu lidem, jak se říká, bouchly saze. Ale takovou tou klidnou mírovou formou a tady nenavazuju na to, když se sundávala plachta a tak, ale na to, když vlastně někdo podle mě na objednávku poškodil nebo znečistil tedy tu sochu, no a pak najednou se začali objevovat lidi a začali ji čistit sami od sebe. A to byl ten prvotní impuls, se kterým oni nepočítali, protože oni počítali s tím, že společnost je laxní, že se nikdo o nic nezajímá a každému to bude jedno. A vlastně to, že tam někdo přijde, vezme hadr a vodu a začne to holejma rukama čistit, to opravdu jako s tím asi málo kdo počítá. Jsem s tím teda, já bych se přiznal, mě by to taky nenapadlo, že to někdo takhle udělá. Jo. A tím to rozjelo vlastně celý ten sled jako událostí. Potom samozřejmě to, co se kolem toho strhlo, tak ano, já s tebou souhlasím, protože já jsem to řekl, nebo já jsem si to vlastně pomyslel taky, že tam byli opravdu někteří lidi, kteří se na tom chtěli zviditelnit a ty si tady i jmenoval. A tam, jako já se nad tím jenom pousmívám, protože my ty lidi známe trošku jinak, než asi jako veřejnost, ale tam bylo důležitý u toho jedna věc, že tohleto se, ono to dostalo mezinárodní rozměr, protože najednou to bylo v německé televizi, najednou to bylo v ruské televizi, bylo to u nás, bylo to prej i v Itálii, tam běžela nějaká reportáž. Dokonce prej v Maďarsku. Jo, takže tohleto to prostě udělalo humbuk. A já, co jsem viděl všechny ty reportáže a viděl jsem teda z Německa, vlastně i ty ruský a i u nás, co byli, tak všude zaznělo, a to je podle mýho názoru velice důležitý, že ten důvod, vlastně proč ty lidi začali tu sochu jakože bránit, byl tím, že oni začali bránit vlastně ty, kteří osvobodili od fašismu. No. A to si myslím, že je takový to nejdůležitější poselství vůbec toho, co se tam stalo. Jo. Jinak já bych to dál nerozpitvával. Ještě jednu připomínku ti řeknu. Praha je Bašta TOP 09. Ano. Nikde jinde v republice nemá TOP 09 tolik příznivců jako v Praze. Ano. V současné době politický turista Pospíšil oznámil, že nebude kandidovat na předsedu TOP 09. Ozvala se jakási Pekarová, Adamová. Podle mýho názoru je to hysterka a lupaňa, ale že bude kandidovat. A teďka pan starosta Prahy 6, Ondřej Kolář, má politické ambice. Opravdu? Ne, já se ptám, nejedná se o to náhodou, aby se zviditelnil pan starosta Kolář jako člen TOP 09 a aby mu tato akce jako rusovíce a správného topáka
zdali by mu náhodou nepomohla v případě jeho eventuální kandidatury na předsedu TOP 09? Tak je to samozřejmě možný, ale každý, kdo sledoval ty jeho výroky v televizi, v rádiích, anebo v jiných médiích, to je jedno, tak prostě z toho je evidentní, nebo aspoň pro mě bylo z toho evidentní, že se z jeho strany jedná o čistý populismus, který má k něčemu, který má mít nějaký účel. A, tento můžeme. A samozřejmě, že tam, kdy on je regionální politik, nebo jak se jim říká. Ano. No a tak asi ještě je i vysoká politika, že jo, takže... možný jako tam, to je, uvidíme, jak se to vyvine. Jako tam to možný samozřejmě je, ale to téma mezi tady těma stranama jako STAN, TOP 09 a tyhle ty prounijní a promigrační a já nevím, liberálně progresivní a to mohli bychom je nazvat ještě všelijak možně, řekněme, velmi sympatizující s evropskými hodnotami například, tak samozřejmě pro ně je tohleto přece naprosto vděčný vlastně naprosto vděčný téma, protože protiruská propaganda, když my tady bojujeme proti ruský propagandě, proti ruskému vlivu, proti těm agentům toho Kremlu, který jsou tady v České republice nasazení. Mimochodem víš o tom, že já už jsem i na neziskové organizace Jsme fér, tak už i tam jsem byl označen za proruského aktivistu a agenta. Tak i ty? Tak i já. Ale pozor, u duháčů. Tak i duháči mě označují. A dokonce mi tam napsal jeden dneska, že nechce, aby se jeho děti, tak jako v Rusku, chodili na tábory, kde se učí děti s ostrými zbraněmi cvičit proti LGBT lobby. Já slyším to česky, já říkám, tak v Rusku jsou asi teda tábory, kam děti chodějí. S ostrýma zbraněma. S ostrýma zbraněma, ale to je idiot. Ale to jako samozřejmě, protože oni už jim došly argumenty. Oni samozřejmě ty argumenty nemají, takže už se jenom takhle snaží. Ale jenom jsem to chtěl říct jako takovou zajímavou věc, že teda já jsem už i v těchto z těch kruzích teda známý. Jako no, já jsem tam už dlouho samozřejmě a dokonce byl v novinách Jirka Černohorský označen jako proruský aktivista. Tak ona ho tak označila přímo dvakrát nebo třikrát ve všech reportážích Česká televize, takže já jsem se musel teda tomu taky smát, jo, protože já říkám, kdo kamaráde, tak tobě už to teď nikdo neodpáče, když už to řekla na plnou pusu, jo. A nechtěli nejdřív, žádný média nechtěli říct jméno, pak říkali zkomolený jména a teprve potom jako už to dali, jako uvedli na pravou míru, no. Ale Česká televize ta teda nesklamala, protože ta měla vlastně ze všech televizí, co se týče, tak nejvíc cílila nejsilněji na ten proruský aktivismus a na tu proruskou propagandu. Jo, tohle žádný jiný média, ty právě spíš říkali, jo, tak tady prostě druhá světová válka, spojení nacismus, fašismus, vítězství Rudé armády a tak. A Česká televize Nesklamala. Tak Zdenku, protože jsme začali později, tak budeme ještě do 8:45. Můžeme, samozřejmě. Potom to prodloužíme. Tak ty jsi ale, když jsme se domlouvali, tak jsi měl ještě jedno téma, o kterém jsi chtěl hovořit a já jsem tě zaskočil. Mám dojem, že jsi chtěl ještě hovořit něco o tom povolebním vyjednávání v tom Německu teďka po... Ne, já jsem k tomu chtěl jenom doplnit, že to povolební vyjednávání v podstatě jak rychle začalo, tak rychle skončilo, protože dneska ráno, ještě než jsem šel do práce, tak jsem poslouchal zprávy a vlastně všechny strany v obou dvou spolkových zemích, kde teda to AfD skončilo na druhém místě, tak jasně řekli, že do koalice s AfD prostě nepůjdou. Jo? A
jako budou to mít těžký, protože pokud nepůjdou, tak potom ale ty dvě spolkové země v podstatě zůstanou bez, tam vlastně zůstanou jako bez možnosti cokoliv rozhodnout, přijmout jakýkoliv zákony, protože v Německu se, že jo, nepřijímají zákony jenom na spolkový úrovni, ale i na těch zemských úrovních, jo. A oni tam prostě budou... Ale myslíš, že nebudou ty ostatní všechny strany, které se spojily proti AFD, že nebudou mít tu většinu to v těch zemských parlamentech? Je to možný, ale oni to by se museli dohodnout mezi sebou. A no, to se je dohodnou. A to je otázka, no. Podívej se na Itálii. Tam je ta jejich demokratická strana, nebo jak se to jmenuje, to byli zásadní, se nesnášeli s pěti hvězdičkami, ale když dostali příkaz z Bruselu, ano, a navíc si Brusel vytiskl nějaký peníze určitě a uplatili, tak ty se nejenom spojili tak, aby opravdu udělali tu koaliční vládu bez Léga, bez Salviniho. A já jsem tady, než si přišel, prohlásil, a k tomu bych se chtěl vrátit na tvůj názor, že udělali totiž Italové přesně to, co udělal Gottwald s Benešem v 48. roce. Salvini se dostával do problémů s pěti hvězdičkami, nemohl nic prosadit a byla tam taková patová situace, tak odešel z koalice a v podstatě chtěl položit vládu. On viděl, že má 41-40% preferencí, tak chtěl předčasné volby. V normálních věcech by se to dělo. Ale totež udělali poslanci nekomunističtí ve vládě Klementa Gottwalda za Beneše v 48. roce. A co udělal Beneš? On ty nové volby nerozpustil parlament. A nevypsal nové volby, ale tu demisi přijal a nechal předsedu vlády, to byl ten Rád Gottwald, doplnit tu vládu svými lidmi. Přesně totéž udělal v současné době v Itálii prezident Mattarella. A Salvini je vyšachovaný. A už, co říkáš tomu, že už tam čeká 9, 10, 11, já nevím kolik lidí z migranty a ministrině, jméno si nepamatuju, vnitra, okamžitě prohlásila, z Itálie se vydává novou prounijní cestu a otevřou se přístavy všem neziskovkám a všem lodím z migranty. No tak to udělala v podstatě to samé, ale co udělala Merkelová v roce 2015. Tak. Protože já jsem dneska četl článek, že Erdoğan, turecký prezident, chce poslat 1,5 milionu. Tři dokonce už, já jsem četl 1,5. Ne, 3 miliony. 3 miliony migrantů chce poslat do Evropy, pokud se nezbaví Kurdů. A já tady v tom vidím obrovskou vyčúranost Erdogana, protože on Kurdy samozřejmě nenávidí. On se jich chce zbavit, ale tady chci připomenout, že ano, Kurdové jsou, nebo můžou být v očích některých lidí, to záleží na pohledu, militantní nebo teroristickou skupinou, nebo nevím, jak bych to nazval. Každopádně nelze zapomínat na to, že Kurdové byli právě ti, kteří proti Islámskému státu nejvíc bojovali. Ano. Kdežto ty Turkové, Erdoğan jim lifroval do Sýrie plný nákladňáky munice a islámskému státu, samozřejmě, ano. Chemický zbraně, to on všecko o tom psal i německý mainstream, já jsem to kdysi sdílel ty články. A on si chce teda teď těch Kurdů zbavit, no a řekl, že když se mu to prostě nepodaří, no tak pošle uprchlíky, 3 miliony, jich pošle do Evropy. No a co on říká? On říká, pomožte mě se zbavit mýho zásadního nepřítele, protože my víme, že Kurdové chtějí kus toho Turecka, Kurdistán a tak dále. Tam je to, taky to už je tam desetiletí, tyhle ty spory a tyhle ty boje. A Erdoğan si to teďkon vymyslel takhle, takže nejdřív chtěl peníze, ty dostal. Strašný miliardy. No a teďkon, když mu to teda prošlo, když mu skočila Evropa na špek, tak teďkon si vymyslel teda, tak když oni mi platí, no tak proč by mě nezbavili, nebo nepomohli zbavit i Kurdu. A já jenom čekám, jo, a to myslím teďkon trošku ironicky na to, až Česká televize uvede příspěvek, Kurdové v Turecku jsou teroristé a musíme jim pomoct tomu Turecku se aby zbavit. Jsem poslal 3 miliony těch migrantů. Víš, ono s těma Kurdama, já mám k ním ambivalentní vztah.
Já taky, jako jo. Kurdové tam už 60 let válčí mezi sebou. Hmm? Já tvrdím, Kurdů je 60 milionů. Měli by právo na stát. Část Kurdů ale bojovala proti islámskému v řadách Spojených států. Hmm. Část jich bojovala za Erdogana. Ano. Další třetí část proti islámskému státu bojovala podporovaná Ruskou federací. Hmm. A ti američtí Kurdové, říkám to, tak ti právě tomu, těm Američanům umožňovali tam odvážet pro Erdogana tu naftu a všechno, to, co s tím dělal. Ano. A oni jsou rozstříštění, oni nejsou jednotní, takže já nevím, co si o nich mám myslet. Ona, máš pravdu, tam je ta situace právě o to složitější, že těch skupin je tam právě několik, každá se hlásí k někomu jinému. A ještě bojují mezi sebou. A ještě bojují mezi sebou, je to přesně tak. To je dobře, že to je velice důležitá poznámka k tomu. No, jako já neříkám, že Kurdové jsou dobrý nebo Kurdové jsou špatní. Já taky ne. Jo, já jim nerozumím. Já jenom říkám, že Erdogan prostě Kurdu teďkon využívá nebo má snahy využít k tomu, aby Evropská unie, kterou my jsme součástí, mu pomohla, a já doufám, ale že to jak? Nebude chtít vojensky. Nebo aby Evropská unie, tedy NATO, protože Evropská unie nemá evropskou armádu zatím, takže by tam posílala, já už si umím představit, jak ta naše operetní armáda bude bojovat tak proti Kurdům. Já si nemyslím, že ono by mu šlo o to, jako aby my jsme fyzicky něco udělali. Já spíš myslím, aby zazněl signál od Evropské unie politicky, že oni s tím souhlasejí, že ty Kurdové jsou opravdu špatní, aby a je že potřeba je. Jo, a toho já se obávám. Toho já se obávám, aby to skutečně ten Erdogan takhle jako neřekl. No, protože vyhrožuje, že jo? Ano, opět. Vždycky. Ano. Jo, zase vyhrožuje, kdy nezbavím se Kurdů, dám vám 3 miliony migrantů nebo uprchlíků. A já jsem tady, než si přijel, říkal o tom, že tady je další nebezpečí, protože já jsem někde četl od UNICEF vydalo, že v subsaharské Africe je v pohybu 10 milionů Afričanů, kteří se hrnou na pobřeží s touhou dostat se do Evropy. Protože ty neziskovky, ty obchodníci s lidskou bídou a novodobí otrokáři, tak jim naslibovali hory s horákama a oni se zvedli. A je jich tam velká část nejhorších, a to jsou Nigerijci. Jo, takže co říkáš na toto nebezpečí? Tak ono to, oni ty masové pohyby, co se týče v Africe, tak oni jsou tam přirozeným jevem. Akorát, že oni migrují po té Africe. No. Migrovali. Jo, odstranili Kadáfi, odstranili prostě ty hranice, které tam byly jasně daný těma státama, který to chránili, a pak stačilo, aby Merkelová zavelela. Ano. To jsme zažili. No a samozřejmě, když oni teďkon vidí, že neziskové organizace jsou velice čilí, tak proč by nevyužili situace? Ty jsi mluvil o Nigérii teďkon, tak já jsem taky sdílel včera nebo dneska možná, to bylo jeden příspěvek v Nigérii, se začínají taky bouřit sami Nigerijci, a to proti přistěhoválcům, protože samozřejmě tam je jedna zásadní věc, a to ta, že taková Francie, ta jim tam krade uran už desítky let. Ano. A Nigérie, jako tam nemusíme se bavit o tom, jaký oni tam mají životní podmínky a tak dále. Ty obyčejní. Ne, no, uran, oni tam drancujou. No jasně. Francouzi drancujou všechno možný tam, ano. No, tak to tam, takže jenom to k tomu, tato poznámka, ale jako já už se obávám toho, že ta migrace, kterou my zažíváme a kterou média tvrdí, že neprobíhá, takže ta už se nějakýma dohodama zastavit nedá. Jo, že tam stejně bude muset dojít na to tvrdý uzavření těch hranic, hlavně těch států, teda těch přímořských, že jo, Itálie, Řecko a tak dále. No a bude se to muset taky vyřešit hlavně co se týče Libie, protože tam jako třeba já jsem teď sledoval taky, nevím, jestli
viděli lidi teďkon reportéry ČT, České televize, ale to se jim zase něco vymklo kontrole, Vladimíre, protože oni udělali reportáž z lodě libyjský pobřežní stráže. Ano. A oni tam natočili si představu, já se musel smát. Oni tam natočili rozhovor s těma takzvanýma uprchlíkama, který teda ta libyjská pobřežní stráž, která má moje obrovský sympatie, protože to je, ano, to jsou jediný který lidi, tomu... který je vozej zpátky, no, do Libye. Tak oni se tam s těma bavili a ten jeden se tam prokecnul. No, oni nám slíbili, že přijedou pro nás lodě. Ano. Jo? Ano. A Česká televize to klidně odvysílá, ona se klidně nechá napráskat. A pak tam hovoří dál ten uprchlík, to jsou takový statný chlapy, ty jsou tak pětkrát jak já. Ano, takový, ano, pupky. Vyžraný. Já jsem to nechtěl říct, ale dobře. A on ti tam povídá do té televize, no, my jsme tady, my tady trpíme hlady a jako to si lidi, to by si lidi měli pustit jako dobrou komedii, jo? Protože to je něco neuvěřitelného. Na závěr první hodinky řeknu jenom to, co jsem viděl já, někdo natočil a pustilo to na Facebook nebo na nějaký internet, já nevím, kde teď jsem to viděl, jak přijela loď, naložila normálně přístavu migranty, za ní táhli ten gumový člun, jo, přijeli na volný moře, tam ho přivázali, ty migranti přestoupili na ten člun a okamžitě začali filmovat, jak je zachraňují, jak tam stojí. Ano, ano, ano. Jo, a zase je vezli dál. Takže všechno tohle to je jenom podvod, humbuk a svinstvo. No, ale uvidím, jak se to bude vyvíjet. Vážení přátelé, my si teď dáme s Jenkem, protože chudák od rána je na cestě, a aby si tady mohl sníst trochu ty svačiny, aby nebyl jako Tomio, který to tady jí. A nebo jako ti chudáci uprchlíci na té lodi. A nebo jako na té lodi, ano. Co trpěli a lady. Půl devátý, můžete psát SMSky samozřejmě a zkuste i volat. Nám se s Martinem Dukátem odpoledne podařilo snad zprovoznit, aspoň nám to fungovalo, telefony. Teda ty mixy dělají strašné problémy s telefonama. A můžete teda zkusit Zinkovi chytrý volat na telefon 731 720 756 a my oba dva doufám, že to bude fungovat. Jo. Tak teď si dáme tu čtvrthodinku přestávky. Je po přestávce a já Jarka Nohavicu a pana prezidenta pustím ještě na závěr, protože si myslím, že to, i když je to tady o prezidentu Havlovi, tak ale si myslím, že to, si to zaslouží, abych to zahrál celé. Tak ještě jednou, Zdenku, vítej u nás ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak a protože se znova opakují, můžete i telefonovat. Snad to bude fungovat, ale podíváme se na první SMSky. Ještě jednou zopakuji číslo 731 720 756. Tak se podíváme na SMSky, které přišly zatím. Tak. Dobrý večer, poslouchal jsem Letem světem a již opakovaně zaznělo doporučení švédského vědce nastolit pro záchranu klimatu kanibalismus. Trochu to odlehčím. Z takových šmejdů jako Kalousek, Hamáček, Petříček a podobně je mi sice na blití už dávno, ale představa, jak čekám před jatkami porážka, by mohla být veřejná. Na kus flákoty z nějakého takového zvedka je příjemná. Taky byste se obětovali pro blaho země a za cenu žaludečních potíží si kus šmejda dát. Já nejdřív mu telefon a pak, ano, se k tomu vrátíme. Tak telefon už dozvonil, tak říkej, co k tomu máš. Tak já bych si teda maso ze zmetka asi opravdu, opravdu nedal. Já taky ne. No. Já jsem tu taky čet ten článek a je to v podstatě, je to nesmysl, samozřejmě. Je to nesmysl, je to zrůdnost. Ano. A Švédové, ty jsou totálně ztracení. Ano. Totálně ztracení. Ano. A přitom, jestli můžu k tomu Švédsku jenom doplnit, jo, tak právě ze Švédska hlavně vlastně do Evropy se importují i ty liberální projekty, genderismus a ta LGBT lobby je tam obrovsky silná. A to není jenom Švédsko, to je i Holandsko a všimněme si, že právě z těchto zemí, odkud pocházejí tyhle ty takzvaný lidskoprávní
záležitosti, které teda se mají zastávat práv, já nevím kde koho, tak právě v těchto zemích je vůbec nejvyšší kriminalita v celé Evropě. Takže... Tak a telefonát. Ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, ahoj, Zdeňku. Ahoj. Je Karel z Berlína, zdravím tě. Ahoj. Zdravím. Já bych měl takové maličkosti, vy jste tam docela byl zklamaný, pane Kapal, co se týká toho AfD, jak tady v Brandenburku, respektive... Ano, já jsem čekal, že vyhrajou. No, já jsem si to taky tak trošku myslel, v tom Brandenburku ani ne, ale v Sasku jsem si taky říkal. V Sasku, ano. No, ale člověk si musí uvědomit jedno, to bylo všichni proti jednomu. Takže tak asi to taková férovka, taková cigánská férovka bych to nazval. Já mám takovou perličku například, už aj od sociálních demokratů, jeden starosta dokonce řekl, nevolte nás, jako socany, ale volte Merkelovu, jako CDU, jenom aby náhodou nevyhrálo AfD. Ano. Takže to už má co říct. A oni vlastně dostali se na 28%, někde to je trojnásobek, někde o 100% vedli svůj jako úspěch. To byl úspěch, ohromný úspěch, co se toho týká. Ti jsou tady úplně v šoku, Němci. A jedna reportérka dokonce řekla, no proč by nemohla CDU jít z AfD. No to jste měl vidět, co se stalo. Nevím, jestli ho nevyhodí z práce za to. Jo, to byla MDR, myslím, ne? Tam přesně na MDR. Já jsem to viděl. Prořekla, že to je lidová strana AFD. No, že to je vlastně vychází z lidu. Oni to nemohli strávit. Ano. A to jak za komunistů okamžitě se od ní spolupracovníci se distancovali. Ano. No, to bylo něco hrozného. A pak mám ještě takovou maličkost, co se týká Itálie. Tak jsem se teď dozvěděl, jsem jaksi zhákenoval, že Merkelová má dost, že někde volala do Itálie, jak tam teď těch 5 šternů se dávali dohromady se socanama. A ono to bylo dost takové špatné, že to vypadalo, že se přece jenom ta nová vláda třetí v Itálii, jaksi, že to nebude úspěšné, tak ona osobně tam volala, něco podobným stylem, jak když volala k nám, ano, Babišovi, tak volala tady těmto a řekla, za každou cenu to musí vzniknout, my vám pomůžeme finančně, co se týká vašich dluhů. No a samozřejmě teď to vzniklo a už se říká, no Itálie, musíme jim pomoct, to je proevropská vláda, takové nesmysly. Takže to je IM Erika, no řekněme asi tak. Ano. To je vidět, že to je bývalá Štasi, pracovnice a ona jede pořád ve stejných kolejích, jenom aby Salvini ho zničili. Já jenom doufám, že teď 19. října, že dojde do Říma hodně moc lidí, protože Salvini tam pořádá nějakou velikou demonstraci a doufám, že ho dojde podpořit pár tisíc nebo desítek tisíc nebo radši 100 000 lidí, aby se tam něco stalo. Protože opravdu to je brána do Evropy a jak to tam padne, tak jsme ztraceni. Já už jsem o tom hovořil, než jsi někdy přijel. Přesně. Ano, že ano, už tam čekají ty lidi, ano. Ale se to změnilo. Pane Karle, řeknu vám ještě jednu informaci. Já jsem četl nedávno nějaký materiál z Itálie. Sice to bylo přeloženo do češtiny překladačem, já italsky neumím, kde se hovořilo o tom, že sice má Salvini 40 až 41% preferencí, ale 60% Italů je proti němu a jsou pro migraci. Tohle to psali v italském tisku. Takže já bych si přál, a Zdeněk mi si dá zapravdu, aby tam opravdu nebyl 100 tisíc, ale by tam byl milion lidí. Ano. Ono s těma 60% je to přesně jak tady v Německu. Když AfD ve volbách parlamentních dostalo na těch 12%, tak jich nic lepšího nenapadlo, než řekli, že 78% jich nechce. Ano. Ale že to je 5, 6, 7 stran, to už neřekli nikdo. No to, ano, to vytáhne, přesně to tak, samé. Ano, přesně no. Tak. A ještě taková maličkost, co v Turecku, co se Erdogana týká, ten člověk je samozřejmě vyčuraný, jemu jde jenom o peníze. Ale já jsem se dočetl, že on řekl, že ty takzvané uprchlíky pustí, protože on chce zbudovat v severní Sýrii takový koridor, kde by chtěl přesídlit minimálně 1 000 000 těch takzvaných uprchlíků ze Sýrie. Tam už přibližně 400 tisíc jako Sýřanů přešlo. Se vrátilo, dá se říct, na svoje bývalé území. Taky vím. A on chce na to peníze, aby ho EU podpořila s tím, jakože tam chce minimálně dalších 1 000 000 lidí jako z Turecka poslat pryč, protože tam je snad 3,5 milionu lidí. A já bych řekl, že dlouhodobě je to pro Turky taky trošičku neúplně dobré, jak to má být. Takže on plánuje nějaký takovýto koridor, že se jich chce zbavit jako těch fluchtlinge nebo utečenců. Ano.
Ale ještě jedna věc je, nezapomínejme, pánové, to platí pro Zdenka, budu chtít slyšet tvůj názor. Dogan se dal slyšet už několikrát, že jeho vzorem je sultán Sulejman. Za sultána Sulejmana byla osmanská říše, co se týče území, největší. Ano. Takže on má ohromné velmocenské a hegemonistické snahy. Tak aby on nechtěl potom zabrat další území, konkrétně v té Sýrii, řekne, tady máte tady milion lidí, kteří jsou od nás, tak je to turecké území. Ono, já se obávám, že s tím Erdoganem ještě bude problém. Tak co na to říkáte vy, pane Karle, i ty potom Zimku? No já to vidím, že Godan, to jste řekl moc pěkně, on jako sní o tom, že bude nějaký Ali Paša a bude veliký velící osmánský 8. století, nebo kdy to bylo, ne, ten nejsilnější a nejlepší turecký herša, co kdy byl. Ale ve 13. století. No 13. já jsem se to vlastně spletl trošičku. A já mám pocit, že ho trošičku bude držet zkrátka asi Rusko a možná Irán. Takže bych řekl, nevím, uvidíme. No, má takové nápady, by tam byly z jeho strany, 100% by to chtěl, ale nejsou si jistý, jako jak to půjde dál. Tam je to otevřená kniha. No. Je, ano. Tak jako co já můžu říct a čem jsem si jistý, co se týče Erdoána, tak ten bude hlavně chtít ždímat pořádně Evropskou unii z peněz. Ano, ten bude chtít peníze. Ne, on už dostal téměř 6 miliard, teď mu máme ještě něco poslat. No, takže to, tam jde jenom o prachy, aby se udržel u moci, aby mohl rozdávat těm svým lidem, aby ho dál volili. Že jo? Takže to je taky takový jistý, to je podle mě takový muslimský populista, bych to nazval. Pane Karle, ale opravdový. Jasný. Hele, díky, že jsi zavolal z Berlína. No. Dějte se hezky. Taky, zdravím, taky, Karle. Taky, opatruj se, ahoj, mě se za něho, čau, taky. Čau. Tak Zdenku, máš ještě k tomu Erdoganovi něco? Ne, nemám. Takže já vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Šárka z Polabí, můžu hovořit? Ano, můžete hovořit, už jste přímo ve vysílání. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapala, a zdravím pana Chytrou. Dobrý večer. Poslouchám váš dnešní pořád a musím říct, že jsem strašně zklamaná z toho, jak to dopadlo s tím Matem Salvínem. Ano. Já jsem do něj hodně vkládala takovou naději, že by to byl vlastně vzor takový i pro ty ostatní země. Ano. A chtěla jsem se zeptat, trošku mě vyděsilo i to přirovnání, jak jste říkali, že by to mohlo být teď pro Itálii, jako vlastně bylo tenkrát v roce 2015 to, co vlastně Merkelová způsobila Německu. Chtěla bych se zeptat na váš názor. Kdyby skutečně došlo k zaplouvání Itálie těmi migranty, myslíte si, že by si to Italové, jako ti obyčejní lidé, nechali líbit jako Němci, nebo že by se mohli eventuálně postavit na zadní? Jaký je váš názor po nějakém čase? Odpovíme. Děkujem. Děkuji za odpověď. Naschranou. Naschranou. Tak. Já si myslím, že Italové by se postavili na zadní a že by tam se postavili opravdu aktivně na odpor. Já jsem tak jistý, Zdenku, nejsem z jednoho prostého důvodu. Historicky je Itálie rozdělená na jih a sever. Hmm. Zatímco bohatý sever a v podstatě Lega, Matteo Salviniho původně byla Liga severu, která chtěla odtržení severu od chudého jihu a mezi lidmi je diametrální rozdíl v názorech. Já se na to budeme ptát i Moniky Pironi, která tam žije, ale já věřím tomu, že ten severní část, ta průmyslová část, by se proti tomu postavila. Ale když podíváme se na to, jak postupují jižní, třeba prokurátoři, kteří na Salviniho dávali ze Sicílie, ano, dávali několikrát žaloby a hnali ho před soud, tak záleželo by na tom, jak by se Salvinu podařilo lidnatější sever zvednout. Myslíš si, že by měl šanci? Tak, ty jsi řekl jednu důležitou věc, kterou já jsem chtěl k tomu ještě vlastně doplnit, a to tu, že tam by záleželo na tom, jestli by k tomu vyzval sám Salvini, protože on má u těch lidí obrovský hlas. Obrovský. To je prostě naprosto nespochybnitelný. A já si myslím, že on kdyby řekl, prostě zvedněte se, tak ty lidi se prostě zvednou. Jo, to tady si myslím, že by bylo to rozhodující. Tak teďka já ti dám za pravdu a vzpomeňme na historii. Když se potřeboval Benito Mussolini dostat k moci, tak inscenoval pochod na Řím. Ono to bylo 100 kilometrů, šlo tam tisíce, 100 000 lidí.
protože chtěli silného vůdce, rozšíštěné Itálii politicky. I když Mussolini se celou cestuje s autem, že jo? Ale ano, já si myslím, že by to musel udělat sám Salvini, ale ono to je, to by musel mít totiž mentalitu Garibaldiho. Nevím. Garibaldi byl poněkud jiný člověk, který tohle to udělal, že zvednul Itálii do zbraně. No ale bez toho, jak to neudělá, tak jsme se dohadovali, ti jsou tam po volbách, je to snad rok? Jak dlouho, jak je to dlouho, co tam byl Salvini zvolen? No nějak kolem roku. Kolem roku, no. Že jo? A jsou tam čtyřleté období. Tak je 3 roky. Za 3 roky tam přijde 1,5–2 miliony lidí. A tady je jiný problém, a to se tě ptám, Zdenku. Co? Krátkosti vemu telefon a vydržte, až to dopovídáme, tak budete hovořit. Co ty myslíš, že by se stalo, kdyby čekal až na volby ty další 3 roky? Není možné, že by tam mezi tím bylo, já nevím, další 2 miliony lidí a že by žádala Itálie, už to jednou udělali Salvini, ať si ty migranty vemou ostatní státy Evropské unie, no, včetně východu. Samozřejmě, k tomu nemám co dodat. Je to přesně ten scénář, se kterým já i počítám, že se to tak stane. Ano. Že pokud jich tam přijde, takže to budou chtít rozstřekat do Evropy. Samozřejmě, protože Itálie má vlastně, a ona i v minulosti byla jako nejenom tranzitní, nejenom teda cílová a tranzitní, ale taky přerozdělovací země. A tohleto to se samozřejmě zmnohonásobí. To je plán, to jako o tom není vůbec žádný pochyb. Takže jsme tím ohroženi i my. No tak samozřejmě, aha, celá Evropa, nejenom my. Ano. Další telefonát, dobrý večer, teď můžete hovořit. A díky, že jste vydržel. Ne, samozřejmě. Dobrý večer, pánové. Stand-up z České Budějovice. Já jsem rád, že jsem se dovolal a že jsem si pana Chytru jsem viděl v programu, že tam bude, tak jsem se na ní těšil. Je já fajn děkuju. Člověk. A teď máte jednu pravdu, věc, je? Včera byla Monika Piloni na přímý přenosu na Facebooku, tak jsem si to poslouchal. Takže pro vaši informaci, už i jich je zklamaný z 5 hvězd, takže budou volit z Legu na jihu Itálie. Výborně. A byla tam, měla tam to hodně, bylo to na Facebooku, dávala tam informace, co se děje potom, kdo to teď obsadil ty místa, a myslím si, že pro Itálii tenhle ten stav, který teď by nastal, že by se tam začaly valit ty davy, tak by to byla jejich poslední tečka, kterou udělala italská vláda, jo? Jak 5 hvězd, tak to. A teď druhá, ještě jedna věc, malinko souhlasím, já jsem slyšel pana z Berlína, takže dneska toho byl plný mainstream, že vlastně těch 30 kilometrů syrského území chce Erdogan, aby tam nacpal těch 1 milion, protože jich tam má 3 miliony, a v momentě, kdy to neudělí, jim nepomůže, já teda nevím, na jakým území žijou Kurdové, jestli to není jako schválně kvůli tomu, aby se zbavil kurdského území a na to jejich území nacpal těch 1 milion. A když to neudělá, když jim nepomůže OSN a Evropská unie, takže pošle, otevře stavidla a pošle to do Evropy. Ano. Ano. Je to takový vydírání jednoduchý. Evropa to udělá. No tak samozřejmě, on už to udělal. No jistě, že to udělá, proč by to neudělat, je mu to jedno. Jinak, Stando, pro vaši informaci, příští týden mám dojem, že v úterý. Já vím, že tam bude Monika. Bude Monika, ano. Já jsem to viděl v programu. Ano. A teď ještě, teď otázka na oba dva a na pana Chytru extra. Vemte si, že plán A je to je mainstream, novináři, všechna tady ta svoloč, která to tlačí do toho krachu. A neuvěřitelnýho, protože dneska tam byl nějaký Jiří Šedivý, to je spolu jmenovec toho generála Šedivýho, ten má, on vylez nějak z Bruselu a teď je pro nějaký, pro organizaci potlačení fake news. Já jsem říkal, vy jste ty fake news, ne? To je prostě pořád neustále lži a lži, které se opakujou. Někdo tomu uvěří, je blázen, tak když tyhle ty vyhrajou, tak je to OK. Ale co když prohrajou? Co když to, co oni udělají, když budou prohrávat? A bude se jim to sypat. Jaký plán B oni mají, co vyvolej, aby
tu svoji prohru nějak jakoby zmenšili anebo ji oddáli nebo cokoliv. Jestli máte představu, co jsou schopní, kam to jsou dovést, jestli to padne. Já budu poslouchat v rádiu. Dobře, jo? Dobře. Tak jo, mějte se hezky. Tak, děkuji. Tak, já na tohle to odpovím tou zkušeností, kterou vlastně my teď tady zažíváme. Já jsem tak zhruba 3/4 roku před volbami do Evropského parlamentu několikrát veřejně sdělil, že jakmile bude po volbách, tak tyhle ty liberální progresivisti šlápnou na plyn, jak se říká, zrychlej tempo a utáhnou lidem, tak říkajíc, opasky. A je to z jednoho, ono těch důvodů je víc, ale taky jeden z těch hlavních důvodů je ten, a dnes už se o tom, dneska jsem to slyšel v mainstreamu německém úplně normálně, otevřeně už se o tom hovoří, že přijde velká finanční krize. Velká. A toho oni se bojí, protože lidi si nechají šlapat na hlavu, lidově řečeno, úplně ve všech směrech, ale pokud se jim šáhne na peníze, tak začnou být nespokojení a začnou se silně ozývat. A oni vědí, že to přijde. A oni potřebují právě protlačit hodně rychle tyhle ty různý, proto taky ty lidskoprávní věci a tak dále, tohleto maskování, na základě kterého oni utáhnou lidem ty opasky, o kterých jsem mluvil, to znamená zavedou cenzuru, zdehonestujou vlastně jejich politický odpůrce, což dělají celou dobu, ale teď se setkáme s tím, že oni opravdu to dělají už úplně natvrdo. Začnou kriminalizovat lidi za jejich názory, tam samozřejmě už se snižuje taková ta laťka toho, kam až lidi můžou zajít v těch svých názorech, tak ta se furt snižuje a tak dále a tak dále. Takže a jestli oni prohrajou, tak jestli mají nějaký plán B, tak já si myslím, že oni s žádným plánem B nepočítají, ne. Protože oni nepočítají s tím, že prohrajou. Nepočítají. Oni počítají s tím, že než přijde nějaká opravdu velká krize, tak už tady budou tak nastavený pravidla, že v podstatě, aby měli co nejméně práce, takovou krizi nebo takový odpor té společnosti prostě potlačit. To je můj názor. Za prvé, ty jsi to říkal dobře, při té krizi ta přijde. Všichni ekonomové to předpovídají, pan profesor Staněk předpovídá na příští rok, nejpozději 21, tak lidi všude na světě si nechají na sebe štípat dříví, dokud mají co dát dětem na talíř. Jakmile budou mít děti hlad, jakmile budou mít hlad oni, jakmile nebude nic, a to hrozí, protože ta krize v roce 2018 sice příliš nepostihla, ale vlítly nám ceny ohromně nahoru a už tak zůstaly. Takže tady by to bylo podle pana profesora Staňka 20krát až 50krát horší, tak by se lidi začali bouřit. Co by udělali? Oni by udělali jednu věc. Zrušili by veřejné sociální sítě. Čím se dneska lidi dávají dohromady? Po sociálních sítích. Oni by je zrušili v rámci boje proti fake news, proti konspiracím a proti všemu. A jakmile zruší sociální sítě, tak ti lidé se budou velmi těžko dávat dohromady. Muselo by to být spontánní. To je jedna věc, které se obávám. A druhá věc. Každý stát má represivní složky. Viděli jsme to ve Francii, jak při bouřích migrantů, kdy zapalovali třeba za jednu noc, zapalili 1100 aut, v Paříži se nedělo nic. Policajti, ti těžkohodinci, francouzští před nimi utíkali, tak do demonstrantů žlutých vest stříleli do obličejů, stříleli gumovými projektily a byli brutální, takže byli tam asi 2 nebo 3 mrtví dokonce. Při těch bouřích tyto represivní složky, armáda a policie, by nestřílela gumovými, podle mého názoru, by nestříleli gumovými projektily, ale ostrými. A z toho důvodu já tvrdím jednu věc. Nevěřte nikdy
to, co říká hodně aktivistů, policie jsou, jdou s námi, oni dělají, co musí. Pamatujte si na Duchcov na první republiku, tam stříleli do lidí, do ženských a dětí, stříleli policajti a přitom ten policajt jeden potom, jak jsem se našel v materiálech historických, řekl, že mu přitom krvácelo srdce, ale při té krizi, kdyby nestřílel, tak by přišel o práci a neměl by i on dát dětem co na talíř. Hmm. Takže já se obávám toho, o čem psal Petr Hampl z Psenku, že by vznikly potom občanské války. A je s tím počítáno. Ano, proto Lisabonská smlouva, jenom k tomu doplním, Lisabonská smlouva obsahuje klauzuli, která říká, že vlastně, já to nebudu formulovat úplně přesně, ale aby to pochopili posluchači, že v podstatě ozbrojené složky státní mohou připravit legálně o život toho, kdo se aktivně postaví proti demokratickému zřízení. Takhle nějak to tam je. A je to právě tak, přesně tak. A je to právě tam napsané takhle kvůli těm případným nepokojům občanským, protože to je považováno jako, že se někdo staví proti demokratickému zřízení a v podstatě to dává těm ozbrojeným složkám právo na to ho popravit. On o tom, nebo státu, popravit, zastřelit. Tak. Spíše tomu státu, který je ovládá ty ozbrojené složky. Ano, ano. Tak, takže to je, je to špatné, ale v podstatě opravdu oni, ti globalizátoři, co to všechno plánovali, tohleto, tak oni počítají s vypuknutím nepokojí dokonce i občanských válek a právě proto Makrela a Macron tak uvažují o zřízení evropské armády, Zinku, protože ono to bylo už za Rakouska a Uherska, že když si byly někde protesty, tak v Maďarsku zasahovali české jednotky, v Česku maďarské jednotky, podívejme se na spouru v Rumburku, tam to masakrovali Maďaři, že? Ano. Proto to chtějí udělat. Tak, jdeme na další otázku. Mm-hmm. Krásný večer a hluboká poklona vám oběma i posluchačům. Myslíte, že ten Halík půjde příkladem, když říká, že si musíme zvykat na občasné vraždy a násilnosti? Připomíná mi to výrok té vychlastané neumělkyně Evy Holubové. Nemusím snad připomínat ten její trestuhodný výrok, že její generace má už vychcípat. I u ní čekám, že bude příkladem. PS, o tu istanbulskou pakárnu strach nemám. Máme přece pojistku pana prezidenta Zemana. A ten se přece nechal slyšet, že je to zbytečně podepisovat. A věřím, že to nepodepíše už jen proto, že by, aby uplakaný demoblok naštval. Hezký večer, Lubor Pešek z Brna. Tak Zinku. Tak já jenom k tomu prezidentovi. Prezident samozřejmě z největší pravděpodobností by to prostě schodil ze stolu. Jo? Jak Istanbul, tak říká mi to manželství pro všechny. Nicméně my tady máme ústavní soud a máme tady právě tu silnou lobby, která když jim to neprojde přes prezidenta, tak se obrací na ústavní soud a tam si to nechá v podstatě tím ústavním soudem donutí toho prezidenta nebo tu vládu nebo kohokoliv k tomu, aby to, co oni chtějí, aby bylo přijaté, přijaté bylo. Já tady jenom uvedu příklad z roku tuším 2016, kdy ústavní soud změnil právě to rozhodnutí, že homosexuálové nemohli adoptovat děti, tak v podstatě ten díky té žalobě těch dvou homosexuálů, kteří teda si to dítě chtěli adoptovat, opět z neziskovky, ten jeden z nich, jo, tak jim to prošlo, soud to uznal, na základě toho se změnila legislativa, že teda jeden z nich si adoptovat dítě může. No a co udělali pánové, když dostali dítě, sebrali se a šli do Holandska. Takže pozor na ústavní soud. Máme ještě jeden lepší příklad a to je Lisabonská smlouva a prezident Václav Klaus, který ji nechtěl podepsat a nakonec právě rozhodnutím... Ne, tam se tam... U těch je to trochu jinak. Když je si, že prezident něco vetuje, tak ho parlament u zákona vnitrostátních přehlasuje. Mm. Pokud někdo dá k ústavnímu stížnost, tak se podle práva. Mm. U mezinárodních smluv, jako je Lisabonská smlouva třeba,
tak tam, pokud to nepodepíše hlava státu, tak ta smlouva je neplatná, i když tomu ratifikuje parlament a premiér. Právě proto bylo na Václava Klause vyvinutý nátlak, dokonce už byla sestavený lékařské koncilium, kterého mělo prohlásit za nepříčetného, za blázna. A přesně podle ústavy, jestliže se zjistí, že prezident republiky není schopen kvůli duševnímu stavu vykonávat svou funkci, tak je právo potom ho odvolat a jeho roli zastává do příští volby předseda Senátu. A tímto oni tlačili Václava Klause, aby to podepsal. Dobře. U Lisabonské smlouvy je to totéž. Teda u Istanbulské smlouvy je to totéž. Pokud by to podepsal, nepodepsal prezident, spadne to pod stůl jednou provždy. Je konec. Tak to je výborná zpráva. Pokud ale by něco podobného nastalo, tak potom, a oni ho prohlásili za nepříčetného, to se nedá vyloučit, tak potom by to následník, to znamená předseda Senátu, pan Kubera, by to určitě podepsal. Ale já doufám a věřím, že k tomu nedojde. Jo, no tak to nejsi sám, Vladimíre. Tak a teďka k té Holubové, co říkáš na to, že paní Holubová, taková neumělkyně, správně tu Lubor Pešek napsal, já ji nemůžu ani cítit, prohlásila, že její generace musí vychcípat a ona je o 11 nebo 12 let mladší než já a já se vychcípat, já se jako chcípnout nehodlám teda. Víš, Vladimíre, mě se hrozně špatně komentují tyhle ty pseudoumělci, protože já těhle z těch umělců mám mimo jejich rámec působení uměleckýho plný zuby. Opravdu mám, jo. Takže... Ale proč myslíš, že to taková Holubová říkala? Sama si žije v luxusu. Já jsem se teďka dočetl, dneska odpoledne, že ona si kupuje kabelky za 250 tisíc, ona má někde na jihu u moře chalupu, kam si jezdí na celé léto, jo, takže ona si žije v luxusu, protože dostává šílené honoráře. Ale proč myslíš, že ona o té generaci těch pamětníků říká, že musí vychcípat? Tak já nevím, co je její motivací. Tak jako určitě jsou její motivací peníze a přístup k ním, tím, že dostává role a tak dále. Ale jestli tam je něco osobního, těžko říct? Ne, ne, osobního. Tam je systémová věc. Zděku, já a lidi, kteří mi 60, tak máme zkušenosti z minulého režimu. Ano. Máme schopnost a možnost reálně porovnávat. A máme životní zkušenosti. Takže dokážeme ty situace jinak vyhodnotit, než lidi, kteří se narodili už v tomhletom režimu. Ano. Proto je paní Jourová, proto paní Holubová, proto tu naši generaci, která má životní zkušenosti, pamatuje si, má prožitky a je kritická, protože my jsme byli ti, kteří naše generace, a ještě o generaci míň, teda o 10 let míň, my jsme byli ti, kteří jsme usilovali o tu změnu. A ona, ta změna je k horšímu. A proto jí vadíme. Ano. To si myslím já. Ano, ne, já s tebou souhlasím v tomhle tom, určitě. Tak podíváme se na další SMS-ku. Dobrý večer, zdravím vás do studia. Ke kauze Koněv bych doplnil účel nebo důvod poškozování sochy. Dnes jsem četl, že pod památníkem by se měly stavět podzemní garáže. Co vy na to? Josef H. Kolín. Já jsem to četl taky, ale já jako nemám nějak, jako kde si to ještě dál víc ověřit. Jo? Takže je to možný. Je to možný. Tak já vím o tom, že na území města Prahy je velmi málo prostoru pro developerské vydělávání milionů. Ano. A na v těch Dejvicích, tam, co je ta socha toho Koněva, tak tam samozřejmě ten prostor na takovou nějakou administrativní budovu hodně vydělečnou je. A samozřejmě, Zdenku, protože jsem byl v zastupitelstvu, tak to vím, takže z toho má ta městská čtvrť, nebo obec, nebo město, příjem.
Tak já to nevylučuju. Ale jinak ověřit si to nedá, protože to je jedna paní povídala. A možná, nemyslíš si, že to je taky jenom fake, aby lidi říkali, no tak my bychom měli do rozpočtu víc peněz a místo nějaký sochy. Může být, protože dneska člověk opravdu některé ty informace, pokud je nemá z víc zdrojů nebo je nemá opravdu potvrzený, tak je to těžko. Je to těžký, no. Ale v tomhle státě se nemůžeme divit ničemu. Ne, ale v Německu už taky dneska teď ne. Jsem se chtěl zeptat, Zdenku, co je na tom pravdy? Já jsem četl nějaký mail, že prý v Německu lidem už zabírají domy a byty a přidělují je migrantům, pokud někdo má třeba dva byty, tak mu jeden seberou jeho migrantům, když má nevyužívaný soukromý dům, tak mu ho seberou jeho migrantům, a nebo se staví ubytovny, kde se nesmí přihlásit jenom pro migranty, a že se tam ty místní, kdybych tam chtěli být, tak nemůžou. Jak to tak je? Je to tak, je to teda zase závislý na lokalitě, na městě a na spolkový zemi, ale děje se to. A my už jsme o tom hovořili minule, nám taky někdo volal, právě z Německa to potvrdil. Plus já tady ještě uvedu jeden příklad. Ty jsi o tom hovořil, máš pravdu. Ano, já uvedu jeden příklad, jako tam, jak bydlím já, tak opravdu kousek ode mě se staví luxusní dům, nebo dvojdům, protože to je přední dům, že opak je zahrada a zadní dům. Je to nějakých 35 bytových jednotek, a ne, pardon, 60 bytových jednotek s 32 garážema a je to vysloveně dělaný pro migranty. Jo, tam, takže je to stavěný. Tam no to právě není, protože ty stavbaři, oni se, ta firma se bála, že to tam lidi budou bojkotovat, tu stavbu. Jo? Takže oni tam nenapsali, pro koho to je, ale oni ty stavbaři to řekli nám. Takže, protože líná huba holí neštěstí. Takže jako toto se děje, ano. Toto se děje. Takže můžeme čekat, že to může přijít k nám. Je tam i omezení takzvaných těch ferienvonů, když má někdo víc bytů a vydělával na nich, že je pronajímal jenom krátkodobě, tak to je tam taky omezený. Jo, prostě, protože těch bytových kapacit je tam opravdu nedostatek. Další telefonát, dobrý večer. A, nezvedl si to. Slyšíme se? Tak, teď můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Chytro. Dobrý večer. Já bych měl takovou poznámku. Já jsem slyšel včera povídání od jednoho Slováka, který žije v Anglii dlouhodobě. On říkal, že v Bradfordu tam zvolili starostu černocha. A já myslím, že to je muslim, ale co on udělal? On, když měl zasedání té městské rady po svým zvolení, tak si stoupnul na tu svoji lavici, vzal si svítící tenisky, řetěz kolem krku a taky udělal poklek reperskej a řekl tam celému tomu sezení, řekl, a teďkon udělám tady pořádek a bude to za to, jak moje matka trpěla. Takže mají se na co těšit. Oni říkají, že Bradford, to je ztracené město, to už je úplně kompletně islamizovaný, jsou tam Pakistánci, prostě veškerá ta verbež, co je to teďkon, co tam mají s nima problémy. A já se chci zeptat, jestli něco podobného v tom Německu už začíná taky. Jestli se tímhle tím způsobem, protože on to tam řekl natvrdo, jo, natvrdo, vůbec bez okolků a řekl to natvrdo tak, jak to tam bude teďkon. Tak jestli tam v tom Německu už tam pronikají tyhle ty nálady obdobným způsobem, jo. Děkuju moc krát za odpověď. Jo, díky, já na to velice rád odpovím. V Německu naštěstí ta situace ještě nedošla tak daleko, že by se takovýto lidé dostávali do, řekněme, takovýhle chodec. Tam ještě není zákon o tom, že můžou volit. A to taky ano. A, myslím ti novodobí migranti. Ano. To ještě není. I když snahy jsou velký. Ano. Jo, snahy jsou velký. Ale je pravda, a to není žádným tajemstvím, že takovýto lidé, který
posluchač popisoval, tak samozřejmě tam jsou a oni jsou, že jo, součástí těch paralelních společností a ty paralelní společnosti jsou čím dál tím větší. Já třeba tady můžu připomenout berlínský Neukölln, jenom tam já čekám, kdy se tam stane starostou téhle berlínské části třeba. Jo, nějaký takovejhle člověk. Ale to není jenom Berlín, to máme třeba i Erfurt a jiný města Duisburg. Erfurt, teď Erfurt je bývalý NDR. Pardon, ne Erfurt, taky od SN. Essen, Duisburg, ono těch lokalit je hodně, i ve Stuttgartu teď jsou velký problémy, takže jako ona ta progrese postupuje postupně. Jo, to záleží na tom politickém systému, jo, jak, kam až dovolí ty hranice samozřejmě, no a potom na počtu těch migrantů. Ono tam Německo má problém stejně jako Anglie, ale konec konců i Francie, že kromě těch novodobých, nových migrantů, kteří nemají volební právo, tam jsou, třeba v Německu jsou tam už třetí, dospělá třetí generace Turků, tedy muslimů. A ti samozřejmě jsou německými občany a mají volební právo. Ano. A tam to je velmi nebezpečné, protože ty už můžou volit sami sebe. Ano, ano. Je to tak. Já jsem viděl video z anglického města, nepamatuju si, jak se to jmenovalo, nebylo to velké město, asi 20-30 tisíc lidí, kde se dostal taky dlouhodobě jako už černošský muslim na funkci starosty, právě protože ti Angličani nechodili k volbám, ale ti muslimové šli všichni, takže stal starostou. A v tom zastupitelstvu toho města byla většina bílých, menšina těch černých, ale on vždycky zasedání začíná, zastupitelstva veřejné začíná tím, že se všichni museli modlit Kaláhovi, to znamená vystrčit ty zadky. A já jsem jak blázen zjenku koukal, že i ty bílí zastupitelé, pokud nebyli konvertiti, takže to dělali taky. No to je totální morální devastace těch lidí. Ano, ano. Není něco podobného v Německu? No, jak jsem říkal, tam se to zatím až takhle nedostalo, jo? Ale jako všeobecně, samozřejmě taková ta podlejzavost tam samozřejmě je, takže při jiných příležitostech se tohle děje taky. Jo? Teď je otázka právě na církvi a přímo na tebe. Dobrý večer, je milý to, ale vidím problém církvi takto. V Německu si pletou náboženství s okultismem. Naše evangelická církev se začíná chovat jako řada sekt pod jedním dozorováním. Ano, ano. Sjednocení církvy vidím jako další budování závislosti věřících na mocných tohoto světa bez vedení ke zdroji poznání Boží lásky. Navíc povinné náboženství. Prosím, co vy na to? Děkuji, Ema. Tak, synku. Tak, já s paní Emou samozřejmě souhlasím, akorát já si nemyslím, že se jim podaří sjednotit to náboženství do toho jednoho. Protože pokud tady máme křesťany, který jsou, řekněme, sice rozdělený, ale pořád jsou to, ale pořád ta jedna půlka je opravdu taková, jak se má být, křesťanská, ano. Mm-hmm. Tak já si myslím, že se jim tohleto prostě, nepodaří. A já si taky myslím, že pokud by opravdu natvrdo řekli, že se to všecko slučuje, tak spousta lidí by tu církev opustila. Jo, ať tu nebo tu. Ale to je možná i celý... Možná, že to je účelem, jo. Protože by se potom řekl, tak tady máme novou církev, jak říká paní Eva, sektu, ale Zdenku, ono se to daří. Podívej se na prubířský kámen globalistů nového světového řádu, to je Ukrajina. Tam nikdo by si předtím neřekl, že by se mohla vytvořit speciální národnostní pravoslavná církev, a přesto na Ukrajině udělali
s vlastní ukrajinskou pravoslavnou církev, nezávislou na ostatních pravoslavných církví. A ti biskupy, nebo oni říkají vladyky, kteří nechtějí přestoupit na tu novou církev, tak šíleným způsobem diskriminují a dokonce tam jsou i nějaké oběti. Nemyslíš si, že tímto násilným způsobem by oni tohoto mohli dosáhnout? Ale to se děje i v Německu v té římskokatolické církvi. Akorát tam se teda lidi zatím ještě nevraždějí, jo, nebo tam nejsou, ale děje se to tam tím způsobem, že ty různý, já přesně nejsem teolog, jo, tak se nemůžu vyjádřit přesně, ale prostě ty různý, ne odnože, ale ty různý chrámy, nebo ty, co vedou ty kostely a tak dále, ty, řekněme, náboženský spolky, křesťanský, tak ty, který nechtějí jít s tím mainstreamem, ano, s tou zliberalizovanou církví. Papežskou teda. Ano. Tak oni, no oni můžou, oni pořád spadají pod papežskou. Já bych ale nesouhlasil s tím jeho liberalismem třeba. Tak, oni to teda neřeknou nahlas, protože nechtějí být vyjmutý, jo, ale spíš s tou, řekněme, ani ne s biskupskou konferencí, ale prostě s těma pravidlama. Prostě řeknou, prostě oni radši řeknou, my se tady vzdáváme těch dotací od státu, oni to nejsou dotace, stát vyplácí církvi tolik, kolik lidi povinně, který se tý daný církvi přihlásí, tak kolik ten stát vybere, tak to potom rozděluje, tak oni řeknou, ne, pěkně si to nechte, my budeme žít jenom z příspěvků našich jako věrných. Ano, ano. Jo? A takovejhle vlastně, který se nechtějí řadit přímo pod tu, řekněme, státem kontrolovanou nebo organizovanou církev, jo, tak je tam ještě relativně hodně. Ale taky jsou tam, řekněme, některý i dehonestovaný, když třeba právě jsou kritický vůči islámu nebo vůči migraci, nebo prostě, jo, tak taky jsou třeba mediálně dehonestovaný. Taky bylo pár reportáží s různýma farářema. Já jsem právě viděl videozáznam na internetu z Německa, jak před nějakým kostelem křesťanským, tak tam měli ty sochy na tom schodišti a přišli tam dva muslimové a začali to rozbíjet a schazovat ty kříže a ti kněží se začali s tomu jakoby bránit, lidi se tam zběhli a to by tomu zabránili, tomu ničení toho křesťanského kostela a pak tam bylo řečeno, že tři z těch lidí byli obžalovaní pro nenávist vůči za xenofobii, jak to řekl. Tak to jsou takový standardní jako postupy, protože samozřejmě v rámci multikulturalismu a těch takzvaných lidských práv prostě k tomuhle tomu jako dochází. Já jenom to shrnu takovou, co mě napadlo teďko nedávno. My vlastně žijeme v době, kdy z vraždy se dělá psychická nemoc. Ano. A kdy z deviace se dělá sexuální orientace. Ano, jo. Ano, jako ano. To je prostě doba, která je pro mě tímhle s tím tak divná, že já se musím sám sebe někdy ptát, teda jako v čem to vůbec vlastně žijeme. Jo. A obě dvě věci vlastně, když se vůči ním člověk vymezí, že se mu to nelíbí, tak je za to ještě kriminalizovaný. Ano. To je prostě... Lze to říct citátem, starým 500 let, citátem ze Shakespeareova Hamleta. Doba vymknutá z kloubů šílí. Ano. Věděl to před 500 lety William Shakespeare. Ano. A to se zdaleka nedělo, to, co se děje teď. Vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání se skvělým Zdeňkem Chytrou všechno. Já jsem rád, že jsme měli opravdu hodně posluchačů. A jenom ti řeknu jednu věc, že ještě naposledy úplně pro tvoji informaci, že se do nás opřel jeden, já nevím, člověk, abych tak řekl, člověk, s tím,
že my děláme úmyslně pořady s panem Chytrou v pátek, když na druhém rádiu je pan VK. A že my to děláme úmyslně kvůli tomu, aby nás lidi poslouchali a neposlouchali právě pana VK. Tak co bys na to řekl? Já bych na to řekl to, že s tím vysílat v pátek jsme přišli za Vladimírem vlastně já, protože pro mě jsou ty pátky lepší tím, že jezdím zdaleka, tak aby jsem mohl do studia, tak je to pro mě časově výhodnější, takže to nebyl Vladimírův nápad, to byl můj nápad. A já, abych se přiznal, tak já jsem do této chvíle doteďka vůbec nevěděl, že pan VK vysílá teda ve stejný čas, jako vysílám já, takže to je spíš souhra náhod, než nějaký úmysl nebo nějaký naschval. A já bych jenom takovýmto lidem, kteří toto říkají, vzkázal jednu věc, že já jsem tolerantní člověk, který vyznává demokracii a je mi úplně jedno, co, kdo, kdy a s kým vysílá. Ano. My tady máme svůj scénář, svoji dramaturgii a podle toho se řídíme. A tak to vyšlo, že ty pátky jsou nejlepší pro pana Chytru, no, pro Zdenka, a ob týden pro pana Joe Doležala. No a tak to takhle střídáme a vysíláme, protože si myslím, že oba dva pánové mají našim posluchačům co říct. Tak určitě. Nepřemýšleli jsme, když jsme se se Zdenkem domlouvali na ty pátky, tak jsme se vůbec sem nepřemýšlel, ani mě to nenapadlo, že někde vysílá někde nějaký VK. No, já jsem se o něj přestal zajímat. Tak. Takže já bych jenom na závěr, jestli ještě mi Vladimír dovolí, ano. Tak rád bych posluchače pozval na příští týden na sobotu od 14 hodin do Prahy na Palackého náměstí, kde Aliance pro rodinu bude pořádat pochod pro rodinu a myslím, půjde se na kampu, kde bude připravený program, bude tam nějaký koncert, budou tam i pro děti nějaký skákadla a takové věci. A tato akce je teda namířená kriticky proti ratifikaci Istanbulské úmluvy a samozřejmě i proti přijetí zákona manželství pro všechny. A já tam rozhodně budu, protože spousta lidí se ptalo, když probíhal Prague Pride, kdy se taky uskuteční pochod pro heterosexuály, tak ten se uskuteční právě příští sobotu v Praze. Takže já bych tímto chtěl... Od kolika to tam je? Od 2 hodin na Palackého náměstí. Tam se lidi sejdou a potom se půjde vlastně pochodem na kampu, kde bude připravený ten kulturní program. Takže... A ty tam budeš? Já tam budu, protože já se na to těším. A teď tě naštvu. A proč? Protože tě poprosím, ano. Jestli by si mi přes neděli o tom nenapsal referát krátkej, neposlal mi to mailem a já ho přečtu v pondělí nad dopisy posluchačů jako autentický záznam našeho milého hosta z této akce, protože já tam být nemůžu. Já jsem domluvený, že pojedu. Já mám jeden den volna. Uhum. A mám hodně přátel se Soňou, tak tu sobotu využíváme vždycky při té návštěvě, protože jiný nemůžeme, že? Takže jsem tě teďka asi naštval, že budu... Určitě nenaštval, já určitě můžu sepsat, můžu tam i něco nahrát, jestli budeš chtít nějaký zvukový záznam. Takže není vůbec problém. Poslat to a já bych to v pondělí na dopisy posluchačů pustil a přečetl. Dobře, takže jsme Vladimíra domluveni. Jsme domluveni. Ruku na to. Dobrý. Vážení přátelé, ještě tady mám jednu poslední SMS-ku od Jirky z Pardubic. Já ji přečtu. Ať si VK trhne a díky za pátky s panem Chytrou a panem Doležalem i za všechny další pořady. Jirka z Pardubic. Jirko z Pardubic, děkujeme moc. Zdravím Jirku z Pardubic. Tak, vážení přátelé, to bylo opravdu dneska všechno. Zdenku, já ti děkuju, že i přes ty ohromné problémy si dorazil. A budu se těšit za 14 dní, pokud se něco nestane. Nemělo by se nic stát. Doufám, že ne. Taky se budu těšit. Přeju hezký večer. Tak, vážení přátelé, a já se pustím tedy toho zmíněného pana prezidenta a nepustím, já ho pustím jindy.
Teďka pustím něco kratšího, protože jsme už tady dali. Pustím Kryla, tedy, ale něco jiného je samé to, že musím předávat vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Tak já se s vámi ze studia loučím, přeji vám hezký poslech dalších pořadů a dobrou noc. Dobrou noc.